No, první poločas z naší strany byl velmi slabý a myslím si, že byl hodně bojácný. I když jsme získali v prvních, já nevím, 15 minutách v dobrých prostorech balony, tak jsme okamžitě ztratili buď naši nekvalitou, anebo nás Slavie hned dorazila. To nám srazilo sebevědomí, si myslím, a bylo to tam vidět. V druhé půli jsme udělali nějaké změny a to nám přineslo ovoce. Bohužel hrát na Slavii 20 minut jenom je strašně málo a ten závěr, to už, když nám vyloučili Procházku, tak a vystřídali tu kvalitu, kterou Slavie má, tak to už jsme šlapali vodu a už jsme to neudrželi dál, nějaký schopný výsledek. Já bych to zkratem nenazval, ještě jsem tu situaci neviděl, každopádně Jurec tam vyzul pro Chymu kopačku v tom souboji, bylo to rameno na rameno. Rozhodčí to pískal, jak to pískal, samozřejmě ty emoce už tam gradovaly a nemyslím si, že to bylo, že to byl nějaký zkrat, prostě rozhodčí to takhle pískal a s tím se nedalo už nic dělat.